Zdravím vás lidi u dnešního let's play ze hry Minecraft, přesně z mýho hardcore světa. A jo, to by snad na úvod stačilo. V dnešním díle to bude takový asi méně záživný, jakož budu chtít těžit. Protože moje suroviny nejsou na tom úplně dobře. OK, tak chci užít nějaký timelapse mýho těžení. I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know, better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left. And I'm not quite there yet, but those words they'll regret. Cause I've got something left, and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no. Hohoho, ale tohle si musím užít. Kolik jich tu je? Ho, minimálně dva. Creepři v nedohlednu. Divná voda. Tak jo, první. Yes. Náš první diamant. Jo, železo. Pojď druhý. Yes. Nejlépe, kdyby to byly tři, nevím na co vlastně, takže v pohodě. Já sem půjdu, další dia. Jsem to mám vykopal kamenným pickaxem, z toho bych se zbláznil. Mám jak získat obsidian? Musel bych ho najít. Takže ve finále bychom třeba pět diamantů, když si tak vožu. Abych mohl mít enchanták. OK, to je docela vysoko, tam nejdem. Jenom jednu, to se vůbec nevyplatilo. Půlka, dobrý. To se mi hned vylečilo na štěstí. Fuh, ještě, že nehrou ultra hardcore jako Siri a Kari. A teď najít cestu domů. Tady je ta divná voda. A yes. Redstone máme, ten pro mě teď byl nějak tak nejhlavnější. Je zvenku den. Takže, jo, mohl bych si uklidit ty věci, nemám taky bordel v inventáři. Ale mohli bychom nás použít základní kámen naší budoucí basky, že? Jakože já mám rád hodně tyhle černé stone bricky, jsou to deep slate bricky, tak z toho to budu stavět až se tady břízy. Tady si udělám nějakou rovinku. By the way, komu by to nedošlo, tak miluju tyhle rychlé prostřihy, kde prostě rychle něco stěžím. Třeba tenhle strom. Mě to reálně zabere pár minut, ale vy to vidíte, prostě v jedné sekundě, je to mega cool. By the way, začala noc
Ale tuhle noc asi přečkávat po mé věskyni nebudu. Zombie vesničan. Jo, ještě, skeleton. A já jsem se to rozmyslel, já si přečkám. Nemáme zájem. Ano? Co chceš? Já tě vidím. Už jsem trošičku přehnal, chápu. Udělám si druhou bednu. By the way, natěžil jsem přes tak bříz, což je wow. Ale určitě si udělám chestplate. Tak. Já bych nejradši nechtěl jít spát, nebo nemůžem ani spát, protože nemám postel. Ale rád bych docela chtěl jako najít stringy, tím pádem to chce pavouky. A mám vzadu se něco hejbe, vypadalo to docela děsivě. To bylo asi zase to prase. Podívej, taková zajímavost mě napadla, teď jsem zabil zombíka. Tak zombík vás vidí na 40 bloků a když si vezmete jeho hlavu, tak myslím, že se to sníží na 18. Jen tak fakt mě napad. Not today, thank you. Těch ryb, tak tohle teď bude, když se trefím. Moje provizorní obživa. Provizorní a dlouhodobá možná. Dobrý, skeletoni jsou jednodušší už. Když máte štít, tak vás málo co za... O, Enderman. Takže bych si troufnu na Endermana se říct nedá, ale... Nikdo tě nemá rád. On mi použil kytičku. Já si myslím, že on by mě dal na dva hity, jestli si to dobře pamatuju. A on si vzal zpátky. Díky. OK, a noc přešla přesně tak rychle, jak začala. Přešla nebo přešla? Řekl jsem přešla, doufám. Ní. Dobré. Ach jo. Co se dá dělat, no? Aspoň máme více hlíny. A to se vyplatí. Trochu to tady srovnám. Já rád stavím z Deep Slateu, takže se toho budu držet. Jak je to tady dlouhý? 2, 4, 5, 6, 7, 8. Na 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tady to trochu zaoblíme. I když ne, dělám to jinak. Zdálo, že něco slyším. A tohle je náš, jakoby naše základní bejstka. Tady přijdu, tady budu mít nějaký základní skladiště a tady dál budu mít asi nějakou farmu. Bude to vypadat dobře nebo blbě? Možná bych to měl trochu překopat. Jakož to není úplně podle mých plánů tady to. A on tady budou schody tím pádem. A tady taky. A tady budou... Jest, tady bude mít vlastní důl. Takže tady budou schody dolů. A tady schody nahoru. Takže takhle. Tady ten prostor vůbec ničemu nevadí, ten pak vyplníme. A tady se to může trochu zvětšit. To naše skladiště. A celý to bude... Mám krafťák? Nice. Přemýšlel jsem i o tom. Takhle, ať ušetříme, tak rovnou uděláme sleby. A celý to bude trochu jakoby ve vzduchu. Tohle. Teď nevím, jak to udělat, jestli přímo s tou zdí nebo... Nebo takhle. To nepadá dobře zase. Máme finále tady budou sloupy, takže ono takhle to je celé jedno, když na tím jako ležu. Tak, a když budou dveře. Takže vlastně tady to bude dvakrát vysoký. Jo, a nemám totálně dost bloku. Což nějak tak jsem očekával, no. Jako jsme nekopali tak dlouho zase. Točky nemám, takže tady to zatím nezastavujem. A tady v podstatě, když to máme takhle, tak tady to vyplním všude tou břízou. Což koukám, že na nějakých místech jsem to nemusel vůbec pokládat ten brick. OK, tím pádem základy máme nějak tak postavení. A myslím si, že pro dnešní díl jsme toho stihli docela dost. Že jsme našli diamanty, postavili jsme nějak základ baráku a... Jo, děkuju za sledování, jestli se vám to líbilo, dejte like, odběr, popřípadě hezký komentář. A u dalšího hardcore zatím, čau.